Já bych přivítal vedoucího stavebního úřadu Jaroslava Knužku a otevřel bych tento bod schválení zadání změny číslo 6 územního plánu. Otvírám, myslím, že jsme to již přečetli, posledně diskutovali, byly tam některé nejasnosti, takže bych požádal přímo k diskuzi, co kdo k tomuto bodu máme. Dříve než myšli začneme, no, Kostecka. Já jsem předpokládal, zase můj stav jaksi vědomí a vědění je ten, že jsme ten program schválili. Ten je schválen. Takže bych pokračuje. Ale pokud byste si přáli, že bychom ho přeschválili na ten samej, tak ho může. Není to konflikt. Já jsem se pokusil změnit, pak bych nechal hlasovat, ale nepodařilo se, čili pokračujeme tak, jak je schválený z minula. Já jsem jenom chtěl říct, že tak, jak vlastně ty dokumenty nám byly doručeny, tak vlastně jsme byli trošku zaskočeni nebo konfrontováni tím, že tento návrh obsahoval návrh inženýrky Kaleškové týkající se úprav na křižovatkách. To nebyl můj, to bylo za Vinčínský občanský spolek. Přednesený inženýrkou Kaleškovou, tedy takhle to rozumíme. A já bych možná požádal Jaroslava, je to doplněno? Ano, byl to má moje chyba, to samozřejmě víte, že jsme spolu mluvili, byla to moje chyba, že jsem to tam nedal a je to i tím, že vlastně sice pořizovatel jsem, ale když už to často nedělám, tak jsem to neudělal správně. Takže tím, že jsem to teďka opravil, tak došlo k té nápravě a podle toho, co jsem mluvil tady s Pavlem, tak vlastně ten zbytek věcí, kdy jsem potom řešil v tom novém územní plánu. Takže křižovatka říká, že jo, že to je takový dost důležitý i pro vás, takže to jste tam zahradili. Tak, já bych tedy možná, že někteří z nás trvali na tom, aby vedoucí stavebního úřadu zde byl, můžete mu klást dotazy. Já bych se teda ještě zeptala ještě k tomu soupisu těch připomínek, které jsme zaslali k té upravenému návodu zadání, který byl zveřejněný na webu města. Že jsme tam třeba požadovali v tom souboru dat, které potom má zpracovatel územního plánu odevzdat městu, že by měl vypracovat právní stav, který nastane s územním plánem po té změně. Je to poměrně běžný požadavek už z toho důvodu, že vám jako stavebnímu úřadu se s tím dokumentem bude lépe pracovat. Jo, protože je to přehlednější, říkám to z vlastní zkušenosti. A zároveň je to přehledné i pro uživatele řad veřejnosti, protože ten územní plán má být vyvěšen, pokud jsme otevřený pořád. Ve změně číslo 5 se ten stav vlastně dělal. Takže si myslím, že ta jedna změna, která se teď udělá, takže to nebude tolik vadit, když nevím, tam bude změněno asi 8 nebo 10 různých parcel. Takže já jako ze stavebního úřadu s tím problém nemám. Samozřejmě by to mělo být ušetřený i na druhých stránkách. A pokud to tam bude, tak si myslím, že když tam bude územní plán takovej, který je ve změně číslo 5 byl udělaný. Ve 4 byl udělaný. 5 se byl vlastně jenom. Bohužel ta 4 nám nebo nevisí. No, tak to takže by se mělo pověsit. Proto to říkám, že potom je to špatně se v tom dál orientovat, protože ano. Měly by tam být obě textové části vyvěšeny, všechny výkresy, které by tam všechny změny. A pro uživatele, ať už z rad projektantů nebo lidí, kteří chtějí stavět v Lipčicích, tak prostě ta orientace je pro ně obtížná. Samozřejmě, ale tohle nezáleží tak na pořizovateli, jako spíš na tom, jak se... Pořizovateli to záleží, to, že tam dáte tu podmínku. Jasně, ale taky záleží na dohodě vlastně se zastupitelstvem. Já tam tu podmínku můžu dát, ale oni nemusí schválit. Dala v našich připomínkách. A není tady změněna. Jinak ty ostatní věci jsou tam asi s tím způsobem nějak asi zařazený, protože se to upravilo v tom smyslu, že se mají změny prověřit a ne, že se navrhují rovnou. Takže asi z mého pohledu už jako víc k tomu nemáme. Já jsem to znal to vysvětlení, proč není požadovaná vypracování právní změny, právního stavu po změně číslo 6. Ale ta právní změna to je vlastně to, že by se vypracoval územní plán tak, aby celá mapa byla se všema změnami.
Dobře, ale já jsem teď chtěl navrhnout něco jiného, pokud návrh inženýrky Peleškové není přesně celý to zadání, respektive ta připomínka nebo ta žádost, ta formulace, ta není celá. Je i v naší kompetenci dneska do zápisu dát, že to takto bude doplněno. Ano. Jo? Ano. Já bych chtěl, aby je to možnilo to tam můžeme pěkně dát a vy si to můžete vlastně něco rozhodnout odhlasovat. To je vlastně jediné, co by se tam přidávalo tím. Dobře. Tak, další diskuze s územním plánem nejsou. Já bych vám přečetl návrh usnesení 417/2017 tohoto jednání zastupitelstva. Zastupitelstvo města bere na vědomí informace pořizovatele o vyhodnocení vyjednávání návrhu zadání změny číslo 6 územního plánu sídelnou úpravu Lipčice nad Vltavou uvedeném v příloze číslo 2 tohoto usnesení. To bylo za A. Za B. Schvaluje zadání změny číslo 6 územního plánu sídelní útvaru Lipčice nad Vltavou podle paragrafu 6 odstavec 5 písmeno B a paragrafu 47 odstavec 5 zákona 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu, stavební zákon, ve znění pozdějších předpisů uvedené v příloze číslo 1 tohoto usnesení. A za C. Ukládá tajemníkovi za prvé zabezpečit zpracování návrhu změny číslo 6 územního plánu sídelního útvaru Lipčice nad Vltavou v souladu se schválením zadání a za druhé podat Krajskému úřadu Středočeského kraje návrh na vložení registračního listu za etapu zadání do evidence územně plánovací činnosti. To už bylo odeslané. Tak to nevím, teď nemáš slovo, jenom slovo, ale teď máme. Já myslím teda, že do toho za B, bychom teda měli doplnit, že schvalujeme zadání s tím, že se pořídí grafická nebo právní stav po změně číslo 6. Tak, poprosil bych návrhu komisi, aby si tuto formulaci zapsala. Jestli můžu k tomu něco říct, abych to tam pěnil, je to samostatný bod. A nebo za D. Nebo to musel být... Za D, jo. No. Pak je trošku porušená ta logika. Ne, dáme to za D s tím, co řekla paní, že... Schvaluje. Tak já zase přečtu, co jsme tady psali. Aby byl vypracován právní stav územního plánu po změně číslo 6. Schvaluje. Takže já schvaluji vypracování. Schvaluje to bez další takové. Čárka. Schvaluje vypracování právního stavu územního plánu. Sídelní útvaru, tak dále. Stavu, ještě do právního stavu. Územního plánu. Sídelního útvaru. Lipčice nad Vltavou po změně číslo 6. Tak. Pokud nebudete dál diskutovat, co je územního plánu číslo 6, všichni slyšeli. Dovoluji se tedy otázat, kdo je proto, aby bylo přijato již přednesené toto usnesení. Kdo je pro? Takže teď jdeme na to, kde jsme jasně. Já jsem hlasoval taky. Je to 10. Formálně tedy kdo je proti, zdržel se, nikdo.